OK, takže nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího dílu ze hry League of Legends a hrajeme novou mapu, která se jmenuje... Aram. Aram, ano, je to nová mapa. A jsem tady s Ondrou. Ahoj. Ty god. Ano, takže jo, takže to nová, celkem hustá mapa. Ty logo, Brande, ty jsi taky úplně blbej. What the fuck? Ow. Oh, stun. Lol. On already stunned. Oh. Takže jo. Jinak by jsem vám chtěla strašně moc poděkovat za 150 odběratelů. Ano, určitě čekejte nějaký speciál, který budeme natáčet. Ty vole, mám nějak málo životu. Který budeme natáčet my tři, který máme ten channel, takže se můžete na to těšit a my vám strašně moc děkujeme, že Ondro? Mhm. Au, ty vogo. Tej. Ach jo. Já bych chtěl někoho přitáhnout. To by tady někdo někoho stihnul. Dobře. Ne, nechoď tam, nechoď tam. Ne, dobrý. No. Potřeboval bych už ty. Lol, já trefil Izu. Jo. Mhm. Teď na tu mapu není špatná, Nida. Kde si furt házet. Škoda. A umře, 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 ona umře. Oh. To je Brandův ten, Brandová pasiv. Jo, já se jdu taky. Dobrý. Skáma, jak se jde. Oh. Trefa. Jo. Chtěl by to někoho stunout a já bych ho potom... Ty vogo. Čum na tu taky, říkáš po mi šestku. What the fuck? Jue, tady se strašně hodně pomalu to levy dostávají, co? Jo, taky kolik nás tady je? Já vím, je. Dobře, Ondro. Dobře, pojď, pojď triple, pojď triple, pojď triple, pojď! Ano, boom, boom, au. Dobře. Myslím, že nikdo nedává manu. Au. A jak se vám neřekl týmy, ano, s námi je Envy, Brand, Andra, který jde za tu, za Nidalee. Potom tady máme Trindu. A jdeme proti Fioře, Kha'Zixovi, Varusovi, Izraelovi a Lipsce. Ano. Takže to je hůst. Netěším se na šestku. Jak to? No tak. První luk. Sakra! Bak, ty vogo, to mi vůbec neřeš. Oh! Ono se mi to nějak laglo. Mi z toho laguje, ale... Lol, ultimátkovi. Mhm. Lol. Lol, Trinda, ty krása. Fuck. Neber to. Vzal to. A ty jen tam. Jo, on je to, víš co. Ty
No, on si dal ultimátu, kazí. Lol, to je úplně přesně na můj tu kvéčko. No. Pojď ještě triple, pojď tamhle máš Varusa. Pojď Andro, pojď triple. Kde je? Ty krása! Já jsem to hodil na náhodu, že jo, takže... Dobře. Mám takový fake, až se otočí. No, a půjdeme zpátky. Já nic. Lol. Ty vogo, brada. To je kurník, já jsem taky vůd. Potřebuji nějaký hápka. Andro, nechceš mi dát hápka? Dík. Nic nehýluju. Nevadí. A kdo pro to půjde? Kdo si půjde pro životy? Tak pojď, Rindo, jdeme dál. Loo! Škoda, dobře. Good. Ano, abych vám řekl, tak tohle hraju po druhý. Andro, ty hraješ po druhý, že? Po druhý. Jo, vlastně včera jsme to hráli u tebe. Ale já nehrál ještě. Takže... Oh, Andra, ty kolik už máš kilu, ty vogo? Pět jenom. To je samý jenom kvéčko, co? Máš. Co? No, potřebuje help, ty? Vím, že já jsem kvéčko, ale tady máš kazec. Trefil jsi? Ne, Varusa. Jo, a kolik bereš už hodně, co? Škoda. Dobře. Ty krásu. Ne, prostě ne. Kašlo sebe. Oh my god. Lakr. Ježiš, ten prcák, co to je? Oh my god, ty jsou hezký. Já si umřel. Ne, umřel se to. Brand a Envy a skoro stejné věci. Lolo. Jo, takže tady to by mohla být vítězná hra. Ty bogo. Kurní. Lol, ani jeden se netrefil. Cože? Jo, už jo. Sakra, on drahý je potřeba. To zdá ty, že? To vezmu. Ty voga, no. Ty voga. Jau! Oh my god! Jsme pokadili všichni. Ach jo. Dvakrát zabili. To jsme pokadili. Tak nemáme žádný areč, který by pušoval věc. Lol, Ondra takový big damage. Ano, Darius is going to help. Lol, ty krása. Lol, mě se tak snažím. Help me! Ne, spíš mě.
Delta. Ty kráso! LOL! Kráso! Andro, každý dal ultimátum. Počkej, já nemám hýl. Počkej, už můžeš. Každý na mě dal ultimátum. Tak kdo by nechtěl, že jo? Počkej, a profesionální kvéčko? Zabila miliona. No, ty kameny, hejte. O, oh, to je hustý. O, oh, tam taky o, oh, ty kameny, jak padají dolů. Ej, životy. Ej. Nemám. Má tady. Úrně. Já si tady obejdu hápka. Obejdu si hápka. A... Lol, co děláte? Nevím. Ou, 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 ou. Lol. Lol, Varus, tam je takový free kill, fuck. Lol, lol, nikdo. Teď by se hodila ultimátka. Na co staví Ezreal? A tak kdy? Mida is com. Sakra. Lol, všichni na mě. Pojď, Ondro, pojď, tady, hele, háze. Puh! Lord, vy si presát. A? No, no, Marti, vem si to. Go to A3KT. Lol, a jsou tu hý. Oh, dobře. Lol, mám rád, se dá pokud. Oh, ty nám dali, co? Ondro, ne. Jsem dala triple, jo? Ondro, to bys dal. Pojď, tu dáš, Ondro. Hop. Oh. Ne! On rodí. Říká, že máme nějaký pořád. Oh no! Ondro, tady máš hápka. Ne. Úplně vidět. Lol. Kdo? Lux. A co já? Ty máš největší. Lol, ani jeden. Sakra, máš kytavku. Ondro, pokoliká jsi dneska? Máš po pátý? Ty vogo. No. Lol, ani jeden. Vida nejradši pláš a? Přitáhnu. Lol. Řekl jsem jí? Jo. Dobře. Ne.
Lol, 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 lol. Andro, ne, help, nemám, nemám jít. Dobře, dobře mi, dobře. To ještě nevyhrám. Teď Fiera. Čekaj, já ještě trochu nahýluju a nubí. Teď bychom se... A to je hustý, jak to se ničí ta věž. Cože? Je to hustý, když se ničí ta věž. Marti, pozor. Já nevím, já potřebuji umřít. Omenete? Oh. Na, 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 na. Enemy triple kill. Hmm. Hmm, ty tam pošlou taky dvě věže. Já tři. Lol, to nedáte. Jo, daj to. Jo, ten je rychlej, ten dá, to už nepušnou druhou. Myslím. Lol, oni to fakt pušnou. Ne, vůl! Lol, to je buzera. Ty bogo. Ty vole. Volové. Dobře, lon. Flash. Lol, ona to nestihla. Flash a přitáhnout, ne? No právě, já nemám flash. Oh, Marti. Ty jirčidi. Jo, to umře, kapky. Snad? Tak ne. Ty jo, to je napínavá hra. Lol. Envy je AFK? Ne. Nesmí. Je AFK? Jo, není, dobrý. Co dělá? Ach jo, tak jdem to vyhrát. Ten Kaze je na fido, Kazik se nafidovanej. Nic tam není. Tak ty vole. Lol! Jak? Viděl jsi to? Jak? Nevím. What the fuck, idiot! Ne, co to je? Oh. No. Proč ne, jdem zpátky, jdem zpátky. Takový free kill, ty budu. Pro mě.
Oh. Oh no, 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 no. Nesmí, nesmí, Andro. Ne. What? Flash, já potřebuji flash. Škoda. Nesmíš umřít. No dobře, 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 dobře. Dobře. Dobře mi, jo. OK lidi, takže to je z tohohle dílu všechno. Doufám, že se vám díl líbil, jestli jo. Zanechte like nebo odběr nebo toto video, sdílejte. Takže jo.